7 československých vojáků vzdorovalo 100-násobné přesile. Odmítli se vzdát. Nadporučík Adolf Opálka, podporučík Josef Valčík, rotmistr Jan Kubiš a Josef Kapčík, rotný Jaroslav Švarc, četař aspirant Josef Uhlík a četař Jan Hrubý. Zde bojovali do posledního dechu, prožili své životy za svobodu naší země. Jejich jména se stala symbolem bezlomnosti a odvahy. Také pro nás, příslušníky 4. brigády rychlého nasazení, která nese název, čestný název obrany národa, jsou velkým vzorem. Hrdinství československých parašutistů a jejich spolupracovníků z řad domácího odboje a pravoslavné církve navždy zůstane v paměti našeho národa. Čest jejich památce.